Zdravím všechny, jmenuji se Handys, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme první video ze hry Farm Together a jak název vypovídá, máme tady spolu farmáře Kenzra a Twilera samozřejmě. Nazdar! Farm. Budeme farmy tady společně a než se vrhneme do farmy, musím vám tu hru velice krátce představit. Je to strašně hustá hra, jak by řekl Twilerko, je to co, pane? Nemůžu to říct, to je nadávka. Je to Heyday 3D. Hele, tady máme customize a tady si můžeme customizovat postavy. To už jsme samozřejmě udělali. Máme to vypimpený. Moc pěkný jsme, uvidíte za chviličku. Já si dám teda ještě jinou barvu vlasů, protože tahle se mě vůbec nelíbí. Ne. Jakou si dáváš? Já víš, co si dám? Já se dám blondětu a budu Jirka král na farmě. Oh, kamo, ty kčejkuješ s tím charakterem, jim se tak dvíhají vlasy, že Máme tady i traktory v této hře, už jako rovnou i takhle naskinovaný, kámo, vypadají úplně jak z toho bollywoodského filmu Willy rychle a nevím co. Jsou hodně pěkný, jako We call him traktoriu. A kterou se ještě nedostali k traktorům. Hele, vytvoříme si tady novou hru, pojmenujeme to Červený traktůrek Cringe Squad. Už jede. Jakože my, chápeš, Tady jsme to zkoušeli. A tady se to jdeme zahrát, hele. Pojďme na to. A my se napojíme na sebe a... Vidíme se na farmě. A vítej na pleku, ptej se. Ej, nazdar. Čus, hej. No a nazdar, kámo. Jako, jak se ti směju, ne? Ej, what's up? No, já už jedu svoje tady. Počkej, pozeraj. Já to uspokojuje prostě. Ale já na tebe mávám, tak ne, no. Tleskám ti, dobře zalíváš, no hele, to. Děkuji. Věc se má tak, že tato ta hra je víceméně o tom vybudovat si co největší farmu, jak můžete vidět, jsou tady parcely různý, tamhle jsou nějaký i prostě nový sazeničky, nový věcičky a víceméně musíme expandovat s tohle naší, tamhle vidíte třeba i palmy, jo? A postupem času by tady měly být i questy. Což můžete právě vidět tamhle napravo. Skáčem, ale nemůžem sadit. Co nemůžeš? Ano, nemáme permice. Já jsem vám nedal permise. Ale můžem sbírat, už můžem všechno. Sbírat. Vytrhávat tady to zelí. To je ono. Už jsme farmáři na plné úrovni. Hrozně bych je naanimovan, prosím. Kámo, to je strašně family friendly, úplně krásné to je. Hele, já se podívat tady k tomu, co to tady máme. Potřebujeme tam rovnou mrkve. 20. No to zmizel ten quest. Ty můžeš pinnout quest, můžeš dát, že pin quest, yeah, a všechno vidíme napravo potom. A jak? Zbírandos. No, chod tam do toho questu a daj tam, že pin quest. A jak mám jít do questu jako? Kvečko, alebo čím to bylo? The fuck? Alebo peníze za vodu. SC quest log a tu máš toto, a dám, že pin. A teraz by si to mali vidět napravo. Vidíte to napravo? Lid? Jo, vidím. No tak to přesně teďka musíme udělat, lidičky, prosím. Karol, jaký peníze kuče. Už máme. Jaký penízky už jsme udělali? Potřebujeme aj pínat. Oh yeah. Každopádně, a nevím, či z vás veľa ľudí hralo Heyday, ale viete, že musíte čakať, kým vám veci vyrastú. Ale, yes. Keď zalievate tie veci, čo sa stane? Povedz im to, Handys. Zkrátí se doba jejich růstu. Velmi, ale... Ale musí se zalívat vtedy, keď to potřebuje, nie hocikedy. Přesně, třeba teďka potřebuje borosy. Ano, ano. Čum, ono to je... Ono to v podstatě můžeš zalívat kdykoliv, protože ono to furt... Tam napravo dole to ukazuje, no. Ono to furt mizí, že jo. Jak můžete vidět lidičky tamhle vlevo dole u tý mrkve, tak to tam máte. Jo, časík tam je. Aha. A vidíte, teď se to o 2 minuty zrychlilo. Potom se tu ty ročné obdobia mění, jakože my tiež veľa nevieme o tej hre, ale zatiaľ to vyzerá úplně ultra lead. Tak je to máme super. Něco hodinovýho, tak to trošku zkrátíme. Tak. Sypíš o 20 minut zkráceno jak svině. Tady je zasazeno plno, to násalva mrkvíček. Potom potřebujeme aj letuče. Chlapci, potřebujeme letuče. Letuče tady všude sázím furt. Tohle jsou letuče, já, že jo? Letuče. Yes. Letuč. A za chvilku máme letus. Ty pínaty. Proč nemůžu dát? Ano, musíš ti změnit roční období. Jo, teďka je jaro. Slávik? Jo, jaro, pravděpodobně. Ne, yes. Kámo. Teď podle mě není období žádný.
Teď nebude žádný období podle mě. No, pravo na hodně to jede, no. No. To je napravo to vidíme, tam máme cache. Inak ano, tam máme spoločnú banku, spoločný čas, úplne všetko je spoločné. Kámo, ja vykopnu a ty tam zasadíš ten lukuzní. Kámo, úplne nám to ide. Jak jedem, jak stroj. Kámo! Bam! A on zalieva, čo? Bam! No kámo. Teamwork, kámo. Kámo, toto je farm. Farm together, no. Tomu to hovorí. Teamwork makes dream work, normálne. Dvoj... Kámo, to je úplne super, ako ty všetci proste robíme. A tady ty motýlci jak lítají nad tebou, ne? Aha, a to je tvoje světlo teoreticky a to je strašně super. Že motýl ti osvětluje prostě cestu pre tebou, vieš? Mm-hmm. To je úplně omega low. Jsou pomalý jak svině mě, ale přijde. Ale vidíš krásně v té nohle. Je to super. Hrozně mírumilovná hra toto. To je úplně krásno to je. Je rozdíl od sousedáka. Pojďme všetci teda zalívat jednu kytičku. Tak pojďme na tuhle. Počkáme, pojďme na tuhle. A vytopí ju. Počkej, čo, pojďme na tuhle. A ano, to, tak máš počkej, 3, 2, 1. Ne, tak máš vlevo. Ještě raz. Pojď, 3, 2, 1. Nice. Rošlapem. Jim to nevadí, na nich šlapem. To jsme to premlčili. Nie, my máme speciální topánky. To jsou antišlapače. Aha. Antišlap. Levitující. Jsme tady? to máš, že se ti znášajú nad zemou. Tady to omokrím. Kde nejdřív vyrostou, počkej. Tady za minutu jsou ty. Za minutu tady jsou salátky. Třeba největší bomba. A pak to nebudeme ani stíhat vyndavat pomalu. Potom, ale za 2 minuty máme už jablíčka. Oh. Jo, stromy vlastně tady. Bomba. Ano, tu máme strašně veľa věci. Ale ty jablka, ty se dávají až o tom, o jarře. Ono, jediný problém je to, že na začátku, jako v každé hře, prostě treba čo najviac robiť a potom samozřejmě časom už s časom sa väčšina vecí zautomatizuje, budeme mať viacero možností. Takže tým pádom prostě teraz to bude také prehrotené, ale potom už to bude chillot. Pak to bude všetko po 50 sekúnd napríklad. Tady. Kámo, ale mne sa páči, ako to aj rastie, ide to vonku, rozklitá to, vieš? Úplne je to strašne super. Co som to udial? Hlavne nerobme veľké tie polia zbytočne. Aha, tu tam tiež niečo rastie. Handy, máš tu čest na vedejko vytrhnúť první salát. Aha, kde pak je první salát? Tady, 20, počkej, 20 kolik? Tak ja bežím. 25 vteřin. Utíkam, tak ja zatím zaleju tady z ty. Yes. Tady to začne a pak to nebudem stíhať vytrhávať ani pomálu. Právě. To je krásné. Úplně se to páči. Ej. To bude hodně penízků, hodně. Ale kámo, ono teraz to začneme sbírat, změní se sezóna a bude cash. Daj sem peniaze. Cashis. Do košíku. Tady, handys, tady košíky. Pojďme na to. Tak pojď tahat, ten trhat. Jak úplně agresivně to vyrval z té země. Takový savage. Za chvilku začne, já nevím, co to je za období, ale teď by mělo začít jaro. Léto možná bude. Nebo jaro? Já nevím, ono, tohle z toho další období sluníčko je... to bude takový, při sluníčko budu dát buráky, budu moct zasadit tady buráky na tuto. Tak dobrý. Tak tady budu zasadovat znova. Jejeje. Pup. Mě zajímalo, kolik toho potřebuji na ten traktor. Kamo! Si, slaď sečko! Proč? Oh shit, tak tohle je úplně jiný level. Nazdáre, tohle jste takzvaný heydays. Teda jsem až taky heyday. Wow, tohle jste možná lepší, bych řekl. Ale mně se strašně páči se mi úplně, když je to dole, víš, že to vidíš. Jo, to jo, ale tohle je taky hustý pohled. Velmi. Ej jo, na traktor si rozhodně dám tenhle ten, víš co. Kámo, to je pepe. GTAčko. Musíš mať fuel do toho traktoru. Ale my ještě nemáme fuel, víš? To bude mít jasný, z čeho, tak. Tak nemáme ještě jak ho mít, no. A začíná nový roční období, čekuj. A to zpravo, koukej. Ej! Budem buráky. Takže léto, dobrý. Počkaj. Ono chčí je. Musíme zalívat teraz, kámo. Ono to zalívat samé. No, nice, tak ještě já to funguje fyzika. Nice. Nekecej, uka. A tady máme hlavní víno, my jsme vůbec na to. A jo, tak to je dobrý, to se musíme vždycky modlit, aby zapršelo akorát.
Kámo, to je super, že to takto funguje. Jak to pěkně leskne, kámo. Ale víno to nezalejvá třeba. Daj si to cíčko, to je úplně krásné teraz. Máš to na nejvyšší, Dendis? Jo, ono to je ono tady je ještě jedna ta. Aha. Vzdálenost, lol. Tak tohle je dobrý jak svině. Tohle je mega. 20 vteřin. A už můžeme sadit pínac, Tak já jdu vysadit tady dozadu. Tady trháme a sázíme. Tak já tady vzadu vysadím pínaty, čekuj. Ah. Víš čas, jakým srom mě sázám. Koukej tady ty penízky vpravo nahoře. Jak to je zatím? Cash nám jeden. My to, no. Sused manis, no jo. Hned koupíme další. Dobre, letuče máme, peanut potřebujeme 10, to už asi aj máme, teda nevím, koľko jsem zasadil. Peanut bude teprve růst, že jo. Jo, no. Peanut bude trvat, píše to 4 hodiny. Level up, letuče! Letus? Co to znamená, že jsou level upnutý potom? Asi... skore mi to príde, že to je niečo v štýle, že je lepšie obdobie preto. Asi jo. Vieš, že rýchlejšie rastú, menší čas, on no, teraz keď prší, pravdepodobne, no. Ale třeba tady teďka zalejvám borce a vůbec to s nimi nic nedělá. No protože jsou zalitý. Lebo oni se zalívají tím zalívaním. Jak máš proto, u toho vlevo dole, máš takovou kapičku, tak když to, jestli je to plný. Ano, ano. Tak nepotřebuje. Tak to nejde. No právě oni byli úplně prázdní, zalil jsem je a nic se s nimi nestalo, víš co. Tak to jsou frajeři nějaký. Ještě ty keroc nasaď. Nějaký flexeři. Ty už nemůžeme. Už nemůžeme. Počkej, budeme mít 10, raz, dva, tři, čtyři. A hej, bude. Už nemůžeme. Už building not ready. Hele. Tak jo. Se půjdu podívat, co všechno máme. Koupím jablečníky, kámo. Pup. Jabloně, myslíš? Rozsal jsem achievement. Enable, kámo, to nie až tak, to nie až tak. Už nechod tak daleko. Ne? Okej, okay, já jsem prechtěl. Nikto nemáme zase všaké moc, víš, zbytočně. Jsem tam třeba letus, to je jedno úplně. Co ještě můžem kupovat, hele? Zatiaľ pínat letus za... Nějaký baráky budeme moc kupovat potom. Ale to až potom. To jsou ty diamanty, ale já nevím, jak získáme ty diamanty. Pravděpodobně pay to win, hele. Nie, my jsme ich včera získavali. Jo, obdobím, tím časem okay. Prostě. Mně přijde, že táto hra absolutně nie je pay to win. Ne, to by bylo blbý, kdyby to bylo pay to win, tohle je prostě. To by nedalo smysl, no. Hezky, přátelská. Chlapci, víte, čo potrebujeme? My potrebujeme tu, kde si můžeme uložit zeleninu a ovoci a tak. Tu, taký ten stránok tam je. Ha? Jo. No tak neutrácej. Já by som ho dal někde sem. Počkej, já ho zkusím nájsť. Teď nemáme cash. Aha, on stojí 1000. No, říkám, nemáme peníze. Ano, on to predáva a tým pádom my zarábame tie one. Mm. To je mena. To je mena na predávanie. No tak prostě musíme šetřit teďka. Takže... No, vieš čo, nie, musíme robiť stále to isté, potrebujeme cash. Yes. No, jasný. Když budeme tahovat za chvilku ty merkve, Já pozriem ty ďalšie questy. Tady první ďalší quest máme... Merkev. Máme peanut 10. Ty jsem zasadil dozadu, ty pínaty. Jo, koukej. Level up máme Handis, druhý pozem. Level. O, jsem tady. Kam mám jít? Tak u toho zelí to nedělá nic, ale u těch keros tak to hází i nějaký právě. Uka. To jsou buď ty... Zkus. Nebo na sí, ukáž. Jo, tam nějaký, něco full to tam hází. Ano, už máme plno ty letučič, co to je. Jo. Proto potřebujeme ten stanok, aby se nám... Co to furt říkáš? Letus a i carrot. Jo, dobré, ne, já jsem si říkal, jestli jsi fakt takový anglický negramotík, nebo okay, jestli mám hodně. Ne, o to je sranda, že? Já vím, já jsem se právě nebyl jistý, jestli sranduješ. Nedostaneme ty diamanty za kvet? Kdyby jsi fakt prostě třeba u tý... Že letuče. Kdyby, kámo, ústní maturita za jiný. Good day, do you have letuče? Dobrý, dám si tam. Máme tady nový mrtky, čekuj. Diamanty. Čekuj to. MVP. Co tady máme za hovna? Pup. No peanuts. Nice. To co potatoes. Co ještě máme? Potatoes. Lilky. Máme eggplant, kámo, koukej. No, ale, pojď. Tak já jdu já jdu postavit tu mrtku. Máme lilky. Tak jo, kámo, máme cash na to, jinak. Ben, když říkám, že stavím, kámo. Mám to. Aha, okej. Co staví? Bang? Pod slovom jdu stavit tu mrtku si nevím veľa predstaviť. Vykalkulo. Hej, co kdybychom koupili jezírko? To až potom. Lebo dobře. To môžeš rozširovať a môžeš rybarčiť. Jo, no jasný. No. Nice. Co tady máme? Máme tady cestičku. Po které se běhá úplně skvěle. Úplně tam si jako flash. Dobre, kúpil si to? Teraz by sa nám to malo začať... Aha, už máme, vidíš, už máme tie diamanty. 25 Jo, to je za quest. Za questos. Jaký land not empty? Však land je empty tady, kamaráde.
Co tady jedeš? No chci postavit to. Co jsi to udělal? Já jenom vrtám. Ty, počkej, to nemusí. Ty děláš to, tady se nedá sázet. Ty to... Čamo? Ty bereš peníze hrozně, koukej rád kolik peněz. Čo robíš, to mě rob? Proč a XP, se kámo, peníze se rychle jdeme sbírat, rychle kámo. Jsi blázen. To jsem trošku... Tady, máme, tady máš planinu ještě obrovskou. Jak ještě prší furt do toho, ne? To je... Kámo, prší třeba půlku léta už. Já se podívám. Já jsem tady dozadu se podívat na to, jak, jabloně, jak jsou na to... Not enough resources, to je napísané. Pínaty! Co mi tady? 10 minut, jo, okay. Tady jsou jablíčka vzadu, nice. Ok, sounds cool. Aha, počkej, ty stromy asi povyrubajte tyto, čo jsou úplně tak vzadu a dáme si jich blíže, nemusíme tak daleko běhat. Já jsem s ním včeru. Můžeme přesunout, hej? Zetkem. A vezmeš a předáš. Proč nemůžeme to? Já ho držím. Lo, jdem ho presadit. Já taky. Já držím ten samý, co ty. A počkej, co to udělá? Počkej, tak naraz to dáme, či to nedá dva stromy. Já tady nemůžu, ale. A počkej, tři, pojď, dva, jedna. Počkej, zmizel! I won! Tak počkej, já si přesunu jiný, no. Kam to je mega, můžeš jít strom a přesadit to takhle, tak to je velice cool. Kde, jak to, že mě nejdou dávat silnice, kámo? Nemáme to asi ještě na to level, nebo? Aha, to není silnice, to je nějaká low grass, kámo. Ha? Víš, co dávají? To je jenom dekorace, ty vole, ach jo. Ne, počúvaj, to jsem to včera pozeral. Toto. Počkaj, jak se to volá? Kde se volá? Stone trail sa to volá a potom utíkáš úplně fast. Jo. To jsme dělali včera. Však jo, to ale na to máme málo diamantíků. Tady je chat, what the fuck? Co? Us. Hello. Ustý. Ok, pojďme zasadit něco, hele. Já přesouvám všechny stromy. Kámo, ale nemáme čo sadit, víš. Můžeme furt letusky dávat. Pínaty ty pro trvat ještě 10 minut zhruba. Musíme čekat teďko. Tak a už nám dochází cash jak svině, máme kámo. Pojďte přesunout ty stromy. Kámo, tu má různý cased book? A tu se ti lidé můžou asi normálně podpísat tam, že tu boli, alebo tak. Koky. To bude super, jak to tak bude fungovat. Lol, pěkný, hele. Nesun další stromeček. A čím je přesazuješ? Zetkem. Tu ten neber, ten mám já, ten jablečný. Tak jo, dobře. Ten vpravo vem. Zetko. Jedete to? Yes, koukej na to, a jsou tady. A jedu. Farma na stromy prostě. Mě to mega baví. Ej. To čekání je prostě krátký, on se to nezdá, ale to je hned. Akože ty peanuts jsou asi tak trochu dlouhé. Co je ty lilky? Kámo, já jsem držel, ty peanuts ještě 2 hodiny 20. Ty peanuts ještě 2 hodiny 20, to tak skoro nebude, no. Jsou potatoes, peanuts jsou za 5 minut. Kurva, co s tím zase je? Aha, tak jsem se pozměnil, no. Aha. Tady máme lilky, ty jsou za 20 hodin, shit. No, okay. Ale podle mě nějaký hnojevo nebo tak. Oh, už to vím! Hej, to levelování, dostáváte potom víc peněz za to vytahování. Jo. Pěkný, yes. Pěkný. Yes. Nice. Mega nice zní, tak tohle se dám pryč. A za každou tu, jakoby parcelku, kterou obětuješ, tak za to máš zpátky asi 5 keše. Aha. Aha, ano. Což je docela good. A 10 kešů jsou i opracovaně. Já ale dostaneš XP zase, takže je. To takový rovnan. Mě prší normálně na kamerku to luxusní. To je krásné. Na kamerku, co? Jak tam zbíja už. A jo. Jakoby... Lol. Vrej, jak krvý, tam zbíja. Kolik chybí tady na těch stromech? 5 minut, 7 minut, nice. Kurva, já jsem se kamu, ty stromky nasaď po prý cestě. No teď to dělám. To je krásné. Up. Kupidy pup. Skup ty vůbec. 16-20, co to znamená, to bude plný? Kámo, čekaj. Že nemáme ještě dostatočné resursy a potom se to začne predávat asi. Další cash. Já jsem to nevzal. Ty diamonds. Co musím použít? X-ko? Ne, vole. Z-ko. Já jsem ho měl a mě to někdo nějak vzal. Já jsem tě možná sebral, sorry. Tak já. Hej, on zmizí, keď ho zobere, no. Proč ho bereš? Proč tady vykopal něco? Mi to zase zmizelo. Proč bys to dělal? Kamo, Z? Kamo, ty mě fakt bereš moje stromky. Já úplně tady. Kamo, počkej, tak ne, tenhle ten, tenhle už je můj, ten už si vezmu, jasný? Jo. Ten si jo. Vem, já vezmu ten tady, ten u toho zelí, OK? Aha, já jsem to rušil v podstatě. Tu je volné místo, tak je jedno. Jsem.
Kde? Tady? Yes. Tam je také volné místo. Některý si zobral. Ten, aby tady nepřekážel. Hej, jup. To je přesně ten můj si zobral. Ještě tu jedno volné místo, tu můžeme nasadit vedle tvoje bus stopky. Počkej, jdem preň ho. Já sem naházím nějaký ty letusky, aby to fakt... Potřebujeme cash, no. Se to nezdá, ale ono to fakt pomáhají tady dávat víc a víc. Však To, co trvá nejméně. No. Jo, právě. A XP teď hlavně, že jo. Sebe i to. Je tu věc. Ty lilky pak budou trvat 20 hodin, no tak si počkáme chvilku. Kdo bude trvat 20 hodin? Lilky, podle mě potom bude nějaký hnoj, budeme se to urychlí ještě. Určitě ano. Bone meal. Not enough money. Nemůžeme letuče. Za chviličku. Potřebujeme ještě... Kámo, jak se to rozrostlo, to je pěkný. Mega hustý. Jde nám to, jde. Arashi, kdy budou za chviličku, to pak bude hrozně cash. Mám málo korun jak svině. Pět, no. No, máme pět korun, každému jedna korunka. Já se jdu podívat, jak jsou na tom pínaty, ty by měly být každou minutu. Za pět minut, no. No, tak to potom vlastně dokončíme quest, dostaneme nějaký cash a... No, hodně jasný, velký cash. Jasný. Ale ještě je to čakání tě prostě baví, víš, že prostě si tu poběháš. Se to pěkně běhá právě. No, úplně super na to hra. Já se podívám zatím, co tady máme ostatní. Oh, já taky. Koukni se na to, koukni. Ty předposlední záložky třeba. A tak ničemu asi jdu ty věci zrovna. To je zatím useless, bych řekl. Jo no. To je jenom vhled, ale je to pěkný. I když nebude to až tak useless, hele. Mohli bych sem přidat. Tady jsou normálně slepičky, cože? Sleeping? Ano. Cože? Fruit stand? Kámo, tak si se potom dáme. To je za 250 euro. Kámo, to koupíme, počkaj. No ne asi, to ale feed hned. Im každých 10 minut. Vždy nemáme peníze, hoši. Je 20 coinů. Dává ti to jedno vajce a 30 minut můžeš harvestovat. Takže teoreticky přijdeme o 60 coinů za jeden harvest. Lol. Čím co tady stavím, ale já za harvest dostaneme 85, takže to nie, tak 20 jsme v plusu. Co děláš? Mám domeček. Letuče. Kámo, čím ten two-hander? Ne, hovno, to je Tail, kámo, tohle to víc. Není two-hander, tohle to je lazyčko. Čum on dává lazyčko přes to? Twilere, pojď sem. Ano, to je lazy, no. Pojď si dát lazyčko. Počkej, pojď lazy. Ani nebo zjít skákat. To je dneska, aha. Já jsem Kong alebo Monkey, čo je? On to jenom předběhne. Kámo, pojďme dát reverse. Kámo, reverse vtáčný. Já chci moc skočit až nakonec. To mal jak gidě, úplně jako šéf, čekuju. No, to je hustý, to je hustý, to je hodně hustý. To je mega hustý. Daj. Tak, co tady z toho? Boom. Tak jo, pojďme tam dát zase ty letuše. Okej, boys, 3 minuty. 3 minuty na co? Na peanuts. Jo. Bude strašný. Okay. Tady 2 minuty dokonce, tady to jsou ty první. Lol, no tak ty vzadu budou hotový už. Takže to pozběráme všechno naraz, protože já jsem zajebával mega rychle. Mega dřív, no. To tady úplně osamu těch udáš. 2.5 minuty, no. Yes? 2.5 minuty! Tam jeden tam zadej a jeden na půl minuty. Kámo, strašně mega dlouho prší, je strašná burka. Kámo, prší půlku léta. Ale bude další ale je to super, podrobí, musíš no? Teoreticky zalévat, víš? No právě. Máš chill? I když, ale pojď se podívat, ty letu se tady nejsou vůbec zalitý třeba. Některá. Ono to leze pomalu nějak. Ono to pomalu jde hore, není tak rychle. Ah, takhle. To jde pomaličky, víš, že to dáš. A jo, jasný. Ale udrží to na plném. A my máme například letuče už na čtvorke. No, právě, tak to, když to je furt farmíme, že jo, tak... No, kámo, to keď si vyboostíme. To keď si vyboostíme ty letuče, tak to bude nice. Tak jdeme pustit Arashi, jde za 40 vteřin. Aha, čekuj! Něče nám sem došlo, pojďte se pozrieť. Kde? Co? Jdi spod sem? No, jsem tady. Aha, něče nám sem došlo. Nějaký týpek tady traduje. Cože, kámo? Jackpot. Lol. Nice. Hele, je to prázdný teďko? Zase? Aha, 50 sekund tam teraz něco trvá. Let's see. Building, čo? Building not ready. Jo. To se to připravuje zase. Stone trail, okay. Hele, Arashidy za pár vteřin. Kámo, 40 sekund. Yes. Arashidy. To je minuta. Tak já běžím dozadu, protože vzadu už budou hotoví podle mě. No tyto tu, čo jsem sadil prvé. To jsou dřív ještě. No, to jsou, aha, kámo, 28 sekund. Okej, Luka. Já to mám teda ještě minutu a půl, no dobře. A sleduj ty keše. 20 sekund. Tak jdu se podívat, počkejte na mě. To je 57, a to je 16 sekund. To je úplně hustý tohle. Je to handy si, pojď to vytrhnout. Tak jo, jsem tady. Pojď si to vytáhnout. No. Ejo, kde pak jsou? Tady, stojíš. 40 sekund. Tak je tady. Tady je první úplně. No.
Puk. 65. Si koky, nice. Pěkně. Dobré, máme 2 z 10. Já bych počkal na sázení na další období, třeba na to na nějakou další věc. No veď už za chvíli bude, ale dá ještě za chvilku bude nový, hele. Ale tamhle vzadu budou brzo. Yes. Novinky. My vytrháme tady, ty můžeš tam. Ej. My tady máme hodně, jako hodně. Počkej, kuráku. Sells Kamu, good, sell good. Ty peanuts budeme už moc, čo yes. Chvíla. Tu je 10 sekund a tu je 7 sekund. Ty vole. A splníme quest? Počkej, já jdu koupit tuhle z tu mrchu. Nice. Mám to. Ej. Aj. A další? Ej, jup. Nice. Už to lídá ty penízky, koukej na to. Já mám za chvíli. Hele, jdu koupit slepici, jdu koupit slepici. Fakt? Ne, to. A máme na ní, ty máš výběh pro ní. Čím krmíme potom? Bej, no, dobrý, čum. Ona je dost drahá. Kolo. Ani ne, hele. Ty jsi dal ven, ty jsi blázen. Ona se bugla ven. Vrať se. Level up. Tak ji zabijem. Ona je mrtě drahá, kámo. 200 pade, no. Jaký mám probugnout zpátky, kámo? Za každé jedlo, nějak 30 asi. 20 coinů za jedlo, chápeš? To neřeš. Za kolik? Tropical fish, máme dělat ryby, ne, a ne. Pomož mi prosím tě, jak to mám vrátit zpátky? To je jedno, jedeš to. Ne, no, to bude běhat, dobré, to máme quest, jdem pinnout další quest. A vím to, čekuj. Oni máme jednu medaili, guys. Oni se díky bohu nehejbou, ty mrchy. Dobré, máme pinnutý nový quest. Tak jo. Co se dá počít za jednu medaili? Nic. Život. A počkej, změna období, soon? Ne, soon. Kámo, ty, na podzim, ty slepy si bouška. Můžu prostě vykopnout z jejich toho. Dobře, necháme tam chillovat. Já jdu sebrat dozadu ty pínaty. Yes. Kámo, už nám jdu ty peníze. Kámo. A už se mění období, 3. Lid, ej, podzim, oh! Jeseň je tu. Kukejte, jak všechno vyrostlo, na podzim vyrostou všechny stromy. Kámo. Počkejte na mě, já to vidím z dálky. Pojď se na ně podívat. Počkej, já tady teďka tyhle stromy. A máme hrozno, máme. A ty. Jdu rychle, utíkám. Kámo, jak se jmenuje? Brambory, pokud tak vyrostly. Level up, peanut. Lid. Brambory vypadají úplně jak nádherný stromečky za chvilku. Kámo, to hele, já trošku, krásná hra. Já trošku sesmahnu ty stromčeky. Citroníky. Jablíčka tež. Yes. A ryby musíme vysadit někam. Level up. Celkově level up. Z farmy, what the fuck. A lemon tree level up. A čum, tady máme stánek na prodávání, by the way, jo. Tak další, nebo to je... Ten jsem koupil. Další je vylepšený, myslím. Kam už máme 5000 bojí. Nice, 40 diamantíků. Nice. Tohle ten čekuji. Business začíná. Už to jede. Tady už to jsme se dostali do toho. Můžeme sadit, onion. Onion? Cibulky? Pumpkins můžeme sadit, pome! Halloween, počkej, spooky scary skeleton, kamarádi. To je dva dny, spooky scary skeleton. Když tak na jinde bych nechal tyho spooky ještě. Na dva dny tyho sazení. Mm-hmm. Jak dlouho točíme vůbec? Točíme 30 minut, hele. Nice. Takže já bych pomalinku dokončoval dnešní díl přípravy. Máme tady barbecue, kámo, bacha. Já chci hrát traktor potom. Strašně se těším na ten traktor. Kámo, traktor bude super, to si píš, kámo. Dva dny, no, ale tak ten ty brambory byly potom na... Potom ty máš bůh, ale tak ty letuče můžeš stále teoreticky sadit. Kupuju ten... V každém období. Kupuju... totok. Ne, to nechám na další díl. Protože, hele, vegetable stand nemáme koupený, tak já ho dám vedle toho fruit. Nebo co to tady máme, vole. Ne, to je to stejný, aha, lol. No to je jedno, aspoň to bude víc vydělávat. Tak, dám tam cestičku, ať to trochu vypadá, hele. Boom. Kratře, nevím, co je to vlevo, jak mám pod sebou, pod tou mojí fotkou, mám energii a každým, co udělám, tak se mi to jakoby doplňuje. No, tak to nevím. Kámo, já bych si mohl upgradeovat trošku profilovku, protože to je spíš updateovat, ne upgradeovat. Kámo, tady jsou růže suveréně. No, je tady toho hrozně moc, jakože... Tak tohle to je ale super. Super myšlen. Počkej, kámo, dám jednu sem vedle. Takovou testovní sem dám, jo. Pojď. Land not empty? Co chceš? Aha, ono to chce prázdnou. My tady jedeme jiný ten hustle. Si kokos, kámo, koukej na to, jak to vypadá hustě. Sadíme jedno za to. Lol, já to vidím. Co to kolik dostalo? Tak to je hustý. Pojď kámo, jdeme, makáme. My tady jedeme, my tady makáme o 106. Si kokos, pěkně. Nech se cash sype. Ej, my jedeme strašný hustle teďka.
Jeden bomby. Tak, díko, co tady máme? Ryby nechcem furt. Za chvilku máme salát na 6. úrovni, tyjo, to kdo má? Hustě, hustě. To má taky šalát? To ani lidi čo roky farmy ani mají taky tohle šalát. Tohle je hustý, ale jak sviň. Kámo, ještě aj ty listy jako prostě padají okolo těba, víš? No podzimos. Zima bude těžká, kámo. Co budeme dělat na zimu? To bude krásné. Taký skleník. Tak na zimu nevím, či všetko rastě vlastně v zime. V zimě roste... Šalát aj v zime. Nic, zimě roste hovno, ale. Šalát tiež v zime rastě například. Hele, já udělám cestu tady. No, no, no. Takhle pěkně. Boom, boom. Lo, kámo, bacha, bere to diamanty. Já vím, neboj. Já ji nemůžu udělat nahoru tu cestu, sakra. Cestičku. To mě docela... To ještě také nedomyslené trochu, no. To mě docela irituje, že to nejde dát nahoru. Invalid tile. A nemůžu sem dát... Že vraj si invalid. Nemůžu sem dát nic jiného, kámo. Na prd. Kámo, ty ryby? Musím udělat to nějakou... Kámo, haslo letuče, potřebuju za zalivať. Haslo. Si můžem potídit. Ty saláty jdou hrozně rychle prostě, jako ty rychle to spotřebuje tak tu vodu a teda. Tak a čekuj, já to mám vyšlo tady tenhle hasl. Proto je lepší, když prší. Vysoký levely. Boom. Máme vysoký levely hlavně na nich, no. Boom a další slepoče jsou tu a vypadli všichni z kurníku, kokoti. A už nějaký vajíčka sklidil. Kámo, oni vypadli prostě z kurníku, debilci. Kámo, reálně teraz bych to už ukončil. Tak jo, já ji naženu zpátky a ukončuju. Jenže ta slepice je blbá, kámo. Pojďte jí pomoct. Kámo, pojďte mě jí pomoct natlačit zpátky. Ale jak? Čapni za zrcadlo. Já nevím, ona je úplně blbá. Počkej, kde? Já ji tady třeba nevidím, já vidím všechny vevnitř. Ano, já vidím všechny vevnitři. Máš halucinace? Nemám, vidíte venku. Ale je bugla, že jo, neměla by být venku. A teď je další venku, už vidím venku, už vidím venku. Kámo, počkej. Stále vidím dnu všetkých. Čum, to udělám takhle. Dnu tady mám, no. Boom. Zales. Tak, teď ten chat nechci. Tak. Tam jak skáču. Dobrý. Je vevnitř. Já zahledu letím. Je úplně v nesnázích, kámo. Kámo, to pršaně by se hodilo dost. Jako teď no. Já? No. Dá se to potom aj zautomatizovat? No. Cože, co? Bude se to dát časom aj zautomatizovat nějak? Určitě, to bude nějaké rozprašování takovýho tady. No musím, traktorem, musím, že budeme jezdit, to bude hrozně rychlý. To může, no. K čemu myslíš, že tady je ten traktor, víš co? Jo, no. Prostě projedeš a bude Na sběraně, podle mě. Já mu tu slepici tam natlačíme jinde. No každopádně, já si myslím, že pro tenhle ten díl to můžeme ukončit. Já doufám, že se nám líbí. Pojďme sem na tento bus stop. Co? Pojďme všetci sem na tento bus stop. Tak jo, na bus stopu se rozloučíme. Kámo, tohle je moje místo. Nedá se. Čau lidi, takže... Doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud jo, určitě nezapomeňte se nechat like, momentálně na obrazovce vidíte doporučený videa plus odkaz na koupení merče, já se vám úplně směju, jak jste super, ha, co mě máváš do ksichtu ty hlavou zelená. Já ti dám sežrat můj cop, no. Každopádně mějte se krásně, odkazy na kanály Hochu máte v popisku videjka, uvidíme se u dalšího, zatím se mějte krásně a čahoj. A my jdeme zalejvat, nazdar. Nazdar.